Vážené dámy a pánové, na světě se dějí hrozné věci. To bylo odjakživa. Nemoci, včetně návykových, sužují lidstvo od nepaměti. A přece lidstvo existuje. Je to díky drobným i větším projevům laskavosti, o kterých historie většinou mlčí. A také díky schopnosti se přizpůsobit a střízlivosti v užším i širším smyslu. Mějte se hezky a střízlivě.